Všimli jste si, že staroměstskému Orloji v posledních dnech něco chybí? Pokud ano, pak máte velmi dobrý postřeh. Zmizely totiž sochy ze spodní římsy jeho fasády. Mohu vás ale uklidnit, že se nejedná o krádež. Plastiky jsou v pečlivých rukou restaurátorů a my máme jedinečnou možnost nahlédnout do jejich ateliéru. Sochy jsou v současné době v relativně dobrém stavu. Jedná se pouze o běžnou údržbu. To znamená, že očištění od ptačích exkrementů potřeba udělat revizi lakové vrstvy, revizi zlacení, zjistit, jestli tam nejsou nějak narušeny třeba vlivem střídání teplot, jestli ten dřevěný materiál je v pořádku. Odbornou péčí v těchto dnech prochází třeba postava hvězdáře, kterou máme na Orloji obyčejně možnost vidět úplně dole vpravo. Konkrétně tato socha byla hodně znečištěná od ptačích trusů, který lokálně narušil zlacení, třeba jedná se tady v těchto partích. Ten ptačí vlastně trus je velice agresivní, takže dlouhodobý působení určitě, že ty kyseliny, která je tady v těchto produktech, tak narušuje v podstatě jak to zlacení, tak polychromii. Takže jedná se o vyčištění a lokálně přeretušování lakem, případně někde drobné přezlacení. Zpět na Orloj se první řada soch vrátí zhruba v polovině února, kdy budou zároveň demontovány a odvezeny další. Údržba soch z fasády probíhá jednou za 2 až 3 roky. Na chod samotného Orloje nemá žádný vliv. Apoštolové pauzu rozhodně nemají. Ty jsou v pořádku, protože nejsou vystaveny vlastně vůbec venkovním jako prostředí nebo zátěži. Neprší na ně, jsou schovaný pouze jednou za párkrát za den vlastně se tam vlastně otočí a ukážu se, takže není třeba v současné době opravovat. Řada turistů se volných podstavců ani nevšimne. Jestli ale chcete vědět, kdy bude staroměstský Orloj znovu kompletní, tak prozradím, že 19. března.